Tak ještě jednou dobrý den. Za mě se to utkání hodnotí samozřejmě hůř než domácím, protože jsme tady prohráli. V kontextu toho utkání asi zaslouženě, ale my jsme před utkáním cítili, že by tady byla šance na úspěch, protože samozřejmě jsme věděli, že domácím chybí klíčoví hráči, samozřejmě jako zejména Hladík, samozřejmě vím, výzka standardek a hry vůbec, takže ještě tě třeba lavičky jsem si myslel, že dneska může rozhodnout i ty střídající hráči. No, bohužel do toho utkání vstoupila ta červená karta, kdy samozřejmě se to změnilo ten ráz toho utkání. Za mě první poločas byl, to byla fakt jako kopaná, to byl spíš nový bal, ač si nemyslím, že to oba dva týmy chtěli, ale i po té červené se to zvrhlo v podstatě do vykrosou bojů, dlouhých balonů, odražených a dohrávalo se to v tomhle duchu. A mrzí mě, že jsme to dokázali aspoň dohrát do poločasu 0-0, pak si myslím, že by to pro domácí bylo složitější, že by začali být nervóznější, ten gol je uklidnil. A my jsme s tím chtěli něco druhý poločas udělat, chtěli jsme hrát aktivně, to si myslím, že se nám dařilo. Měli jsme tam šanci, na kterou jsme čekali, já jsem říkal o poločase, že ta šance určitě přijde. Vždycky, když jsem hrál v deseti, tak vždycky většinou třeba i ten tým uspěl nebo remizoval a tu šanci měla. Ta velká šance přišla vlastně na začátku toho poločasu, Rybička tam měl golovku, tu kdyby dal, tak si myslím, že to ještě mohlo být zajímavý utkání pro nás a otevřený a přišel druhý gól a tento utkání v podstatě asi rozhod. Byť jsme se snažili a nějaké tlaky jsme si dokonce i utvořili v těch deseti, ale chyběla nám taková větší údernost v tom vápně a byť si myslím, že jsme se dostávali do zajímavých situací, ale měli jsme být jakoby víc přímočařejší a třeba i vystřelit z těch 25-20 metrů, zjednodušit to data center, to se nepodařilo, takže domácí si už to utkání pohlídali, dohráli a já jim to mám přeju. Děkuji vám. Pane Katko, máte slovo? Tak se to hodnotí lépe, protože to utkání jsme zvládli a zvítězili. Do utkání jsme šli s respektem, protože jsme věděli, že soupeř se na nás nachystá a budeme chtít vrátit prohru, protože jsme vyhráli tam a věděli jsme, že udělají všechno pro to, aby aspoň bodík si od nás odvezli. Jsem rád, že to dopadlo tak, jak to dopadlo. Nahrálo nám i to, že soupeř hrál od té 15. nebo 20. minuty v 10 lidech. Šance jsme si vytvořili, proměnili jsme dvě, tak na to jsme rádi. Jsme dostali příležitost hráči širšího kádru z důvodu absence žlutých karet, zranění. A myslím si, že se zhostili jak Venca, tak Bedna na kraji zálohy dobře, i když jsme střídali do druhého poločasu a dali jsme tam Vintra, který dal bránku a měl další šanci a ji neproměnil, ale ve finále jsem rád, že to takhle dopadlo a kluci to odmakali a myslím si, že zaslouženě vyhráli. Pane Kopko, jak jste řekl o tom respektu, tak proto jste nastoupili utkání se šesti obránci, šesti defenzivními hráči a čtyřmi útočníky, proto dostal třeba ten Bernard přednost před Vindrem? Tak taky musíme trošku, nebo že jo, s těma klukama jsou dnes a denně. Přednost Bernard dostal i proto, protože lépe pracuje na tréninku a zasloužil si hrát od první minuty. Takže proto, ale nemyslím si zase, že těch šest defenzivních hráčů, že by máme defenzivní hráče, kteří umí dát góla, takže nějakým způsobem jsme měli pojištěnou tu defenzivu, ale zase jsme byli oslabeni o útočné typy, jak Hladíka, tak Vintra Marka. Takže ale tady ti defenzivní hráči, ten Minařík taky je defenzivní a hrál tam ve finále na hrotu s Machálkem. Tak hrál góla, takže si myslím, že to fungovalo
i s šesti defenzivními hráči. Pane Nosery, kdo vám vždycky byl z těch šutých hříšníků Mrankáč, nebo ten Sixta? Samozřejmě asi jako by nám chyběl víc ten Sixta, protože volna chytal dobře, jako určitě to nebyl problém v tom, že nám to dneska byl Mrankáč. Samozřejmě David Sixta je člen základní sestavy a máme nějaký ustálený mechanismy, třeba standardek a takových věcí, ale na to se nebudeme vymlouvat, domácím chyběli si myslím, že měli možná citelnější oslabení, byť ty dva třeba nenaskakují v základu, ale rozhodnou ty zápasy v závěru a o tom Hladíkovi jsem mluvil, takže si myslím, že se nemáme co vyčít, tak dneska ty týmy byly oslabený oba a ve finále to asi úplně nedělo vliv na to utkání a rozhodli to jiné věci než ty absence tam, myslím. Děkuji. Pánové a dámo, jestli máte slovo, někdo? Dobrý den, Michal Kvasnica, Deník Sport. Pane trenére, nebojte se, že vám někdo odejde v zimě potom, že si kluci udělali jméno, zajímavý. Tak s tím počítáme, protože opravdu jako nováček soutěže si myslím, že jsme však vládili dobrou hru, atraktivní pro diváka. Takhle to ve fotbale chodí, že přijdou hráči a udělají si jméno, odejdou lepší mančafty po nich, prostě i poptávka. No a že jo, tady kluci, i když oni před půl roku hrál třetí ligu, tak najednou dobře zahraje a už je v lize. Musí na sobě pracovat, já jim to říkám furt, nebo říkáme jim to stranou furt, jako na tréninku je potřeba pracovat na 100%, aby o mě měl někdo zájem. Takže ti kluci teď to vidí, máme tady posily ve zbrojovky, nadějný vintry, ale já jim to říkám, když budou více na sebe pracovat, tak zbrojovka po nich šádne a můžou do roka nebo do půl roku a jestli zbrojovka postoupí, tak to mě nevím. Další, prosím. Já si... Pan Folk, Právo. Vy už jste zase trošku nakousil, ale můžu vás poprosit stručně zhodnocení té pozitivní části, když jste u týmu celou tu dobu a co říkáte, té 23 bodové výchozí pozici před jarem. Tak já si myslím, že nikdo to nečekal, že uhrajeme 23 bodů, ale ta poctivá práce a ty tréninky a hlavně trenér Machale to tady tak nastavil, že postavený na bojovnosti a poctivosti. Ti kluci šli od zápasu k zápasu a věci, třeba jsme přehrávali fotbalový manšafty, že obrali jsme body s Hradcem, obrali jsme body s Jižkovem, takže na té poctivosti a na tom nasazení a bojovnosti jsme ty body získávali. To platí, co platí o hráčích, že když je dobrý, tak je zájem, to platí o trenérech, kde pan Machálek se přesunul do zbrojovky a chce nastavit taky takový trend. Já můžu přát jenom zbrojovce, aby na jaře trošku zabojovala, ještě nemá nic ztraceného, takže všechno je otevřené, do ligy může postoupit, ale to jsem odbočil tady odlišně, takže my budeme dále se snažit hráči, kteří odejdou, tak budeme se snažit doplnit mužstvo tak, aby na jaře jsme nějakým způsobem pokračovali v nastaveném a získávali body a jste připustil vlastně odchod některých hráčů, trenér už odešel a je nový trenér. Dokáže to hodnotit, jestli na začátku jara to bude úplně jiná líše než na začátku podzimu. Jestli po půl roce vlastně s obměrou hráčů a obměrou trenéra pozvolnou, už to bude úplně jiný mančaft? Herně třeba vlastně bylo vyjet i pově. Já si myslím, že se hodně vlastně hráčů tolik si myslím neodejde, i když máme tady hráče zapůjčené ze zbrojovky, kteří by chtěli do zbrojovky se vrátit a nastoupit do přípravy, ale
ale zase ta spolupráce vyšší nebojovka funguje a třeba hráči, kteří půjdou do zbrojovky, zase přijdou hráči do zbrojovky k nám. O to větší budou mít asi motivaci a na nás bude, aby jsme to mužstvo hodně doplnili, takže nějaký razantní vlastně zásah do mužstva si nemyslím, když ty klíčoví hráči jak Lavica, tak Hladík, tak o ty zájem je v lize, tak asi nadržíme nebo budeme se snažit jim víc stříct a když mají tu možnost, tak ať jdou. Doplním, že v zimě končí hostování 6 hráčů, ale to neznamená, že všichni odejdou. Že? První lize, ty hlavice. Tak mají tam nějaké kontakty, co vím, tak mají do první ligy, takže já jim to můžu jenom přát, ať se uplatní, být možná někde v nižší polovině tabulky, ty mančafty snaží se sehnat nějaké kvalitní útočníky, třeba Hladík, tak uvidíme. Ještě si můžu prozradit, že jste nám, jak jste se připravoval na svou premiéru hlavního trenéra dnešní a vlastně, kdyby jste byl třeba v kontaktu s trenérem Valachovičem, jestli... Tak s Milanem jsme ve čtvrtek si podali ruce, popřál jsem mu hezkou dovolenou a se pěkně pohoře, já bych to taky potřeboval. A řekl mi, ať se daří a nechal to v mé kompetenci, takže a jak jsem se připravoval, tak nepřipravoval jsem se nějak zvlášť, že bych byl nervózní, tak už jsem taky něco už odehrál a trénoval jsem už delší dobu, takže nějaký speciální přípravy nebyly. Myslím, že to je všechno, nebo ještě? Děkuji vám, pánové.